Takže přátelé. Je čas. Hledat rozdíly na nových mapách. Já si myslím, že by si náš top donor měl vybrat první mapu. Protože udělali jsme bazén, udělali jsme nemocnici a udělali jsme univerzitu. To znamená, že nám zbývá letní chata, hotel anebo vlak. Co by si rád, pane docela dobrý týpek? Jedině vlak. Vždycky vlak. 1.4 a hra, zase jsem to zmeškal. Hráli jsme 3 hodiny, teďko už jsme v jináčím segmentu. Hotel bude pěkně matoucí, ho. Docela dobrý týpek, dík za novýho saba, ty blázne. Okej, okay, tak jdeme na... Co máš s webkou? Vůbec nic. Tak jdeme na Summer Cottage nejdřív. Normál. A let's go! Summer Cottage ve Finsku. Tak tohle z toho je klídeček. Takže je tady lopata zaseknutá. Tadyhle jsou šipky, 2 lehátka Pivsony, auto jedno, Pivson, teda sudík, poštovní schránka, dveře, před nima pytel s odpadkama. Dobře. OK, tak, obraz. Časák, kytky, jedna jediná bota. A prdel pozná středověk. Chyběla jsem vám. Dvojtečka. Ano, už jsem si myslel, že ses někde pořezala, ztratila a vůbec, že se ti stalo něco. Protože tady přejetej člověk. Nějaký vinily. Honey cheese nuts. Ohýnek. Váleček, brambory. Neotevřený dveře, 4 židle celkem. 5 židlí, 1 v rohu. Boty. 1 budka. Voda, grill. Motorovka. Lopata. Žebřík, Šrekova bouda. Sekírka. Člun. 2 tyhle ty židle. Kosa. Ručník, že... Ty vole, tak tohle bude těžký, kurva, tady toho fakt není málo. Tady někdo stojí za dveřma. Díky Vojto, že si při mém donátu rychle vydechl nosem. Jo, a ještě jeden věc obývák. Ha! Děkuju Pixelbuster za 50. Čekaj, já si to dám na... Si dám kurevsky na hlas, a když přijde jumpscare, tím se tady soustředím, tak ať mě to odjebe. Protože už takhle to mám na hlas, ale ať hezky to musíme vyhulit na max. Gedy, dík za 47, Jemeliková, dík za 50, vítej zpátky, jaký byl den. Jaký byly tržby v pátek v Anime Coffee? Proč zrovna pořezala? Ne, viděl jsem motorovou pilu, to mě to napadlo. Vrm, vrm! Slyším sovu. To tady bylo, tamhle taky. A cože jsme dohráli půl, top donátor si to žádá. Čili to jako automaticky prostě cokoliv, co si top donátor přeje, tak jako musím dělat, tohle tady nebylo.
To je jako jakmile top donátor řekne, dobrý, svlíkni se, tady skoč na stěnu, udělej. Ale jako já tady nemůžu plnit všechny vaše rozmary. Kalhoty dolů, kalhoty si klidně můžu se sundat, protože to je jak v tom ve vysílání zprávy, že jo, já klidně můžu mít sundaný kalhoty, protože vy nevidíte postu. Já jsem neviděl toho top donora, že by tam něco psal o tom, jakou chce mapu. Nebo ti někdo pod stolem může hulit péro jak opatovi. Čet, tohle nebudu komentovat, co jsem viděl. Bylo víc šipek v terči. Tak schválně. Je, Tony Salieri, vítám vás. Někdy jsem měl týden u nás frmol, to se nedivím. Jo, jako v pohodě den. Vyspal jsem se do syta, udělal jsem nějaký objednávky, měli jsme tady nějaký menší opravy na bytě. Ať je to tady připravený pro další obyvatele. To se tady bylo? Stěhování do Práglu? Ještě nevím. Nehledám teďko aktivně byt. Ale mám to ve výhledu. Ta bota podle mě tady nebyla, tahle sta navíc. Nehoří oheň? Ano, jo. Svek a kámo, to čalé ropí po happy. Svek! Graffiti! Mafiku, dík za pajdičku, dosá dobrý týpek, dík za pro Venice. No jistě už giftuje saby holkám, to je klasika. Akro tady giftoval minulé slečnám saba prostě na rok dopředu. Byly dva kyblíky takhle v sobě, nebo to je jeden, co jenom vypadá divně. Co je tohle na těch dveřích mimochodem? Normální madlo? Dobre. To je kyblík z KFC. Vojtas, hlavně hlídej tu basu piv u těch lehátek konav. Ne asi. Hlavně musíme hlídat tyhle ty pivsony, co tam kurva jsou u toho hlavního vchodu. Ty jsi někdo z čo... Kdo mi sem dal piva? Dík záhadnej anomální cizinče. To je skvělý. Ne, oni zmizeli a teď tam jsou nástroje, kterými jsou k hovnu, prema obě ruce levý. Pivka hlídám. A prdel pozná středověk. Máma mele maso. Ema mele mámu. Čau, Vojta, jsem páteční opilý divák, ale nemám peníze. V pořádku. Počkej, jak jako nemáš peníze? Však byly výplaty, ne? Tady ta lahev tady nebyla, ne? Ha. Ten stůl nebyl delší, nebo tripuju? Ha. Tam to bylo? Hail to the king, baby. Tenhle mlejnek. Ten koberec, no mně přijde, že ten koberec je, mně přijde, že tady prostě je něco vizuálně špatně. A očividně není. Někdy by tady něco chybělo, no. A prdel pozná středověk. Dobrý večer, přeji Pípolov. Parkour, ale, byl. Točky a svek. Tady jsou hlavy, tady. Tady jsou hlavy nasekaný, to je duch. V... co je tohle? Sauna. Vidíš, tady jsou usekaný hlavy. Ale duchovský. Ghost! Reported.
Máš reporty, piča. Ta prdel pozná středověk. Čau, prosím, zrušíš mi Ben na chat. Nemůžu vodit Prime Sub. Jdu se podívat. Jo, a díky za radu s osobním rozvojem. Funguje to. Přeju, ať se daří, a neboj, prudit už nebudu. Dobře. Co jsi měl ban? Měl málo donatů, tak šel do píče. Chat! To určitě mu dali moc permu za... Čeho, oni mu dali moc klasický permu za pravdu, 1984. No jo, já to věděl. Už je půlnoc? Ne, už je 1.42. Hail to the king, baby. Já mám tak nahlas ty alerty, kurva drát. Já musím být v klidu v té hře, jakoby, že to, že nesmím se nechat vybejtit. Musím se nechat uchlácholit. Protože v moment, kdy přijde jumpscare, mě odjebe nohu. Si tady s ní vystřelím, praštím do desky stolu, to auto mají na varu. Tak bys to nejepl kvůli málo subům. To je tak ohleduplné od vás, čen. Tady byla loď, ne? Správně, koukej připlout zpět. Ať tam může být nějaká žhavá sexuální scéna z award winning Last of Us 2 videohry. Tady je useknutá ruka. To bych označil za normální, ale bohužel tohle není moje chata. Šipka ve stromu, to je normální, se prostě netrefili. Tady byla už, ne, podle mě v té bříze. Nevím, Vojtas, já ti věřila, když jsi řekl, že se mnou budeš, když ti pošlu nahý fotky. Čer, já nevím, co to tady ta ženská, o čem to tady ta ženská mluví, vyloženě tohle je cap. Nikdy jsem nikomu takovýho nic nepsal, kromě Jaroslavovi a Hajzetovi. Something's wrong, I can feel it. Nemají mít tohle polstrování, tyhle ty židle. Ta prdel pozná středověk. Točka, kočka, ne. Močka, počká, otočka, odbočka, čočka, vločka, vánočka, jsem Eminem typička. Jako Eminem byl super potichu od té doby, co tohle to droplo. Hail to the king, baby. Tady nic nevidím do hajzlu, co se děje? Ta prdel pozná středověk. Člověk ti pošle donáte a ty mu ani neodpovíš. Přál jsem pěkný večer, píposat, jen doufám, že to není taktika na další dona. Ne, není. Teda co jsi říkal? Hele, tohle je divný, vole, někde tady musí být anomálie, já ji prostě nevidím. Žebřík? To tam nebyl předtím? Já se soustředím na videohru, já se omlouvám. To jestli dvě plotny nebyly čtyři? Nebo byly takhle dvě normálně? Počkej, tohle, tady jsou oči v tom, tady jsou oči v tom, ne? Jo. Tam někdo vařil, aby mohl po slečnách házet očkem. To se svícení v klidu. Abyss je tady.
Ty židle nebyly na stole. Nudná hra TBH. TBH se ptalo přesně 0 lidí. Repiku, díky za 26, děkuju. Vojto, od té doby, co jsi našel loku, nemáš takový sexuální narážky, asi si musím počkat, až za pár let jako herdin budeš mít manželku a plný koule k tomu. Já nevím, no, ale doslova 3 dny zpátky jsem vojížděl tadyhle ten stůl, který jsem dělal, Heata Ledgera, na Jakeu Gyllenhaalovi ve Zkrocený hoře. Já jako rozumím, že v porovnání s Herdinem, i kdybych si teď tady vyndal péro a nahonil si do dlaně, tak furt budu menší sexuální deviant, ale si nemyslím, že bych to úplně jako krotil, no. Já už prostě jako nemám takový oplzlý jako narážky na další četerky, protože mi to přijde jako neslušný k mojí paní, chápeš mě? Takže už tady prostě neřeknu Jemelíkovi, ať mi vyhulí péro. Protože prostě jako nebudu tady ty vole dělat casual, prostě sexuální humor s ženskýma v chatu. Kromě Vanessy, OK, ale ta tady nebyla dva týdny, takže v klidu. Tady jsme s obliga. Chat, někde jsme něco minuli. Topánka, tady jste v pohodě. Tamhle ten kbelík podle mě nemá být. I když asi tam byl. Tady jste jaký v pohodě. Wow, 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 wow! Fico o pico. Nemůžu číst chat tolik, když hraju tuhle hru, kde kurva potřebuji konstantně oči na jednom monitoru vyklauní. Hail to the king, baby. Kéž by byl nějaký způsob, jak i když se soustředím na hru, ke mně doručit zprávu třeba audio formou. To by bylo podle mě revoluční, to by změnilo jednu generaci streamerů. Mám pocit, že tady něco bylo. Sas. Ta prdel pozná středověk. Tady jsou moje peníze, Vojto. Rozhodoval jsem se mezi tebou a noční pizou. No nic, aspoň nebudu tučný, na rozdíl od mého konta. Ty jsi nedopřál páteční noční pizzu, aby se mi poslal dono. Ty vole, tak to je jako kurevsky velký sebezapření. Ty sekera byla totiž takhle na špičce, tyjo. Děkuju ti každopádně Bandasko za 199, děkuju. Jako kaloricky tě chválím, ale odeslat si peníze, aby ti to nelákalo, to je next level hubnutí. Ty vole, frajer mi tady sere! Jirko! A potom na donate stejně neodpovídáš, ty seš jak ženská fr... Já jako ženská, děláš si prdel. Ta prdel pozná středověk. Slyšíš mě? Funguje Vojto. Umřeš, pozor, chrát kolík. Co? Kde? Čelo můj bože. Musím si dát bacha. Mně se něco stalo.
Moje budoucí já se mě snaží varovat. Blikaj světla. Děkuju Future Mane za 50. Čárinko, dík za 10 měsíců. Děkuju. Serbe, dík za 39. Děkuju. Koberec před budovou na molu. Tady bylo, ne? Já jsem slyšel. Tam někdo je. Tam je vodník! To je ten debil řezník! A čím je odemčen, nelez do vody, seznám se s Nixie. Nixie? OK. Pojďte se, jaký máš názor na holky s umělecký? Ty vole, jsou úplně skvělý, už jsem s druhou. To je tím, že já vlastně mám duši umělce, ale to, co dělám, je čistá komerce. Ty vole, to bylo jako hluboký, jako poetický. Postel je špatně. Jak může být postel? Jaká postel? Čet, jediný, co je špatně na téhle posteli je, že tam nejste zachumlaní vy, abych si k vám mohl přilehnout. Teď hned. Ty vole, někdy něco nevidím. Kosa je obráceně. Je, no. Maho, dík za 50. Jako tyč? Díky za 50. Good one. Že jsi musel nejdřív poslat ty vole tenhle a pak. Máš umění vyvolat parasociální asociace skrze sexuální tenzi. Če, vyloženě nikdo z vás tady ty vole nemá parasociální vztah se mnou. Vyloženě, kdybych ty vole si dneska zlámal nohu a uměl bych umřít v nemocnici, tak vy napíšete, OK, ale stíháš dneska to ACčko. Tady je sekera ve dveřích od Jasona. Ta prdel pozná středověk. Je asi jako já dnes? Řekla jsem si, že pro sebe něco udělám a vyšlápnu ještě sem do Liberce? Koukla se na ten ještě pěkně ze spod a zase jela spá výhled z busu Dobrý viď. Jsi přijela, ale takhle, jakoby, to, že jsi rozhodla nevylíst na ještě, byla možná reálně, vzhledem k tomu, že jsi slečna, dobrá volba, protože vylíst na ještět pro slečny není zas tak bezpečný od té doby, co je hajzec zpátky v Liberci. Já vím, co se tam stalo 2 roky zpátky, on to ví, ale holky o tom nejsou dostatečně informovaný. Světlo je tady v píči? Možná jo. Hail to the king, baby. Pádla jsou jinak. Já mám pádla na nohách. To tady nebylo tyhle ty sklenice, Imho. To byly kytky místo toho. Posílám peníze, pane. Potřebuješ přidat. Případně pošlu potom pořádný pytlík peněz při potřebě. Pak prosím pousměj pořádně pusou pro pány pisálky. Péro, prosím, pouschovej pod pokličkou. Papa Puzo. Ty pičo. Co tady frajer navaflil do toho Dona?
6 skurvených whisky sours. Já vím, že mám přestávat u dvou, protože potom, když se učím intra na stream a dělám tady ten text, tak přijdu a vypadá to akorát, že jsem se to neučil, ačkoliv jsem se to učil. Jsem skurvený zklamání jako streamer. Podívej se na mě. Podívej se na mě. Zítra bude fire intro, OK? Přestaneš chlastat, bude fire intro, jinak si provrtám koleno, rozumíš mi? Někdo mi tady rozsypal dříví. Ta prdel pozná středově. Dáme panáka. Radši ne. Já bych neměl chlastat. Já nejsem dobrý s alkoholem. Je skoro půlnoc a z kostela zvon. Kdo tady schoval? Zjistíš to píše, prečo si ty vlastně největší cizí streamer, keď si úplně bez duše a nějakých inovací, prostě len hráš hry. Ze stejného důvodu, proč je Rest největší slovenský streamer a jediný, co přidal za posledních 8 let, je Gamba. Lidi mají rádi svůj safe space, speciálně když něco děláš dobře, proč bys to kurva měnil? Proč by KFCčko přestalo dělat kůře? Chápeš mě? Navíc jaká inovace, kámo, byl jsem tlustej a rasista a toxický, teďko jsem hubenej. Jako jsem hubenej a fresh a pozitivní. Jakoby, jestli to není inovace, jak už nevím co. Vyloženě to je transformace. Kafkovské skoro až. A že bez inovací, kamaráde, já jsem vyloženě vymyslel úplně nový revoluční způsoby, jak z lidí vytáhnout Kámo, automatizovaná točaléra. Každý jeden den, ty vole. Do toho, top dono package, který nikdo nemá takhle vymazlený a to ještě ani nejsou ready, ty na rok 2024, ze kterých se posereš. Bráškovica, první tvrdý alkohol na české scéně, hochu, já jsem, já prostě každý den vařím. Halíře dělají talíře, tady máš a dobrou noc. Pepo, dík za 50 a krásně se vyspí. Jak se usmál, když četl ty rasisty? Já jsem je nečetl, to bylo z mojí hlavy. Pět ráno, poslední hodina. Jsi spokojný jakože s touto kvalitou a contentem? No? Jinak bych to nedělal. Distortion. Navíc, když to má vzestupnou tendenci, speciálně za posledního 3/4 roku, tak jsem úplně v klidu. Ono je občas, ty vole, občas, a teď jako pojďme, ty vole, na to trošku jako filozoficky, občas, já jsem zjistil, že u většího množství tvůrců není problém nedostatek inovací. U nich je, častěji jsem se setkal s problémem, že oni dosáhnou nějaký laťky nebo vylítnou nahoru a pak to neudržej. Že prostě ta konzistence, ta laťka, jí držet každý den, je mnohem těžší, než řešit nějaký inovace. Že se dost často spálej, nebo to přejde do nudy, nebo se zamknou prostě do nějakého jako svýho spaceu, ze který je to, jo, fakt jako... To mi vždycky přišlo jako větší... Přišlo mi to jako obtížnější. Hail to the king, baby. Se udržet mentálně, fyzicky a vším tady s tím. Takže je to skoro problém méně inteligentního publika. No spíš jako, že zůstalí to tady má jako zábavu a ne, že se musí být nutně rejpaví, rádoby intelektuální Slováci a píčusové jako seš ty, no. Bych to jako spíš asi řekl. Ta je staloť tady nebyla. Brumbár, díky za 35, děkuju ti.
To je to zaseknutý tu je, to tam je od začátku, to je v pořádku. Ty se držíš parasociálním přístupem. Co? Čet, já vyloženě nepodporuju jakkoliv parasociální vztah mezi náma. Prakticky vy o mém životě nevíte vůbec nic. Já a kult osobnosti, ale prosím vás, teče mi krev. Na mě se samozřejmě nechytáš a to byl tvojí sledovací, ale to jsem nechcel. Já souhlasím, já si myslím, že jsme úplně mentálně jinak nastavený. 5:30. Ještě půl hodinka a máme to. A tady je ta mapa, já nechápu, proč není jako ve tmě, ty vole. Skla. Myslím, že to je zahulený. Z okýnka v kadibuce někdo kouká. Ale píčuče. Počká, to zkusím nahlásit jako smoke, ale nemyslím si, že to je ono. Jo, je to oko. Já si to nemyslím. Ta motorovka tady je od začátku. Tady ta televize tu podle mě nebyla. Přijdeš novou anomálii. Kurva. Židla na varandě byla jinak. Tadle. Jako je trošku odsunutá. Nice. Ty vole, to bylo fakt jako malý posunutí, to skoro nešlo zjistit. Ale furt tady musí být nějaký další ještě. To se tady bylo, že? Šipky chybějí. A média. To je v pohodě. Let's go! A máme tu cinkačka! 1:30 anomálí, baby. To je to pán nejmín děsivá mapa, no, protože je prostě zasvětla ve Finsku. Co naděláš? Čet, jdu se vychcát a dáme další dvě mapy. Ještě nám chybí vlak a hotel. OK, jdeme dát vlak. Zaparkovaná lokomotiva, tělo bylo nalezeno ve vlaku. Mumbling, stumbling. Zmizely nám srandy. Zjistíš to, už to moc trolíš, už jsi strašně jako na sílu. Jako bylo to funny těch prvních asi 5 otázek, ale už prostě, víš, ono je blbý, že já když ti nedávám pozornost, to vždycky svedeš už potom jako do té zoufalosti, už to, víš, už to prostě není zábavný. Já se ti omluvuju, ale bohužel nemám pro tebe tvoje odpovědi. Tak, co tady máme dobrýho? Sandwich. Já jsem taky zoufalý, dej mi pozornost, neměl si náhodou jít na rande. Bagel, jeden monitor, dvojí monitor, hasák, bagel uprostřed.
Jde to i prohrát? Jo, když máš víc anomálií, který nepotíráš, tak tě to sejme. Takže kola, sandwich, termoska, sáček, bagel, žlutá ta, žlutej bang bang. Už jsem ho měl, jdeme zase v neděli. Vyloženě easy life, takže nevím, co tady chceš pozornost po mně. Hromada koli, nějaký ty, magazíny, hasičák, exit, jeden laptop, jeden červený bagel. Jak mám oslovit atraktivní ženu Vojto? Já nevím. Takhle. Musíš se... Na tomto grafu vidíme, že se musíš sebe zdokonalit, aby atraktivní Aneta potom oslovila tebe, brácho. Medvídek, nebo to je opice, jedna přikrývka, tři kytky, bagel s pinama, kartáček, dvě ramínka, bagel dole, lakýrky. Jaj. Employees only, mikrovlnka, ready to, jeden sandwich, jedno kafe, červený bagel vzadu, otevřený dveře, nabídka, sklenice, jedna jediná otevřená. Smiley face day, 2. října. Něco rozmrdanýho, hajzlík, flash toilet, tři ruličky, otevřený, teda zavřený dveře. Strawberries, control panely, jedna vesta žlutá. No, tohle bude prdel, no. Tohle bude velice funny chat. A jestli ještě půjde možná něco vidět takhle v odraze jedině. To se tady bylo. V jídelní vagónu většinou sedím po celou dobu cesty vlakem. Ty kámo, podívej se, jakou já mám prostě paměť, chápe. Jo, aha, ona byla ta židle posunutá. Ale close enough. Nemusel tady být to, nebyl tady bug nebo něco. Ne, Vojtas, myslím to seriózně. Máš holku, hádám, že si pro to musel něco udělat, a ne, že ti jenom Lukáš jí přihodil, takže... no, jasný, jako makal jsem pro to, vole, prostě vystavil jsem svoje srdíčko, vole, svoje ego, prostě, jakoby, chápeš, vole, musel jsem se připravit na odmítnutí a dělat věci a připravit se na to, že co, když to bude cringe, jakoby. Byl tam exit oknem. Zlatíčko, když už tu máš tak fajné lidi, mohl bys udělat první dobrý skutek dnešního dne a sdílet naší dobročinnou sbírku. Extrémně by nám pomohlo, že si místní topka. A můžeš to poslat nějakému moderátorovi tady, on to hodí do chatu, nebo respektive já to tady sdílnu. Ten sandwich je zkažený. To předtím nebyl. Jídla si vždycky všimnu jako prvního. Do píče! To jen tak, aby to nebyla nuda Agrlov. Fuck off, chat. Doslova ti napsal, že je majitel Kany McAfee. A ty jsi začal vztah. Čo je ve skutečnosti, Emeliková není moje partnerka, jakoby, což zcela jistě potvrdí tady v chatu, protože se mnou drží basu. Něco tady chybí. Hlava byla vlevo v okně. Ne. Bing. Já se nepamatuju, jak byly ty páčky. Strojvedoucí židle jinak, tu už jsem opravoval. Je tam hlava a to je v časopisu, vyklauní. To je stylus to, to je v časopisu. To takhle bylo od začátku.
Tady to je, tady je židle daná nahoře, nevím proč. Pane Detox, děkuju za 5 bábů každopádně. Jednu jumpscareovou bábu. Duchové. Tady se odpadkají koš, jsem se nevšiml. Někdo tu měl good point, jak to, že jsou kamery na záchodě, protože jsem je tam dal. Ta stalahev tady byla, ta sklenice. Tady někdo hulí, driver C. Smoke weed every day. To jsem červený kufr tu byl, velký. Okay. Jo. Co se v tomhle vlaku děje? Kde jsou schovaný ty susové? WC na chodbě je krev. Ne. Co mám nějaký sračky? Donuty, píčo! A k tomu fialový. No tak to je vál. Média se posunul. To je ta hlava, to je v tom časopisu, to je normální. Zásuvka tady má být, tady jsou spínače. Tamhle je nějaká entita za dveřma. Tyva, dal bych si nějaký donut, jako nebo lhát, no. Kytka u strojvedoucího. To je sas. Proč by tady strojvedoucí měl květinu? To nedává žádný smysl, chat. Tak očividně to dává smysl. A víte hovno o tom, jaký to je být strojvedoucím. Kroutím svou hlavou. Přijde, že mi chybí jedna kamera. Ramínka jsou dvě, to je v pohodě. To se tady bylo. Dobrý večer, pane streamer. Se tu objevím jednou za čas, tak ať to stojí za to menší než Tak seš píčus! Degeš, totální degeš.
Totální degeš, díky za pěti bábů, děkuju každopádně. Tak ať to stojí za to, no. Kde se schovávají ty susové? Ten, jak byl tady tenhle ten hrníček vedle toho časopisu. Já vím, že tady byl časopis, a nevím ten hrníček. Ha? Kde je východ z toho kupéčka? U Finče v prdeli. Můj kámoš je strojvedoucí, mám se ho zeptat. Ano, ale udělej to teď hned, live. Fire evacuation. Prdel, pozná středověk. Dvojtečka spojovník, uzavírací závorka. To je složitější forma smiley faceu. Světla na privátu C. Aj, nerob, milá Dáša, jdem na privát. Já to ochladím. Fuj! Ty to fakt nevidíš? Toto mi držu, jako, hele, bejt je funny, ha, je to funny, do té doby, než ti na jedničku napálím. Gift sabíčka do chatu, chci říct. Tohle to tady podle mě, nebylo tohle to? Je, Johnny Salieri, vítám vás. Ty vole, pan Skeletal Bay tady čiluje vlevo nahoře, podívej se na ten chrupík. Děkeš, díky zase pro Eddieho. Reky, díky za novýho Primeíka. Čo nezapomeňte, že stejně jako Reky, i vy můžete jít na primevideo.com a objednat si sub za 79 korun měsíčně pro všechny Čechy permanentně. Máte tam všechny Amazon seriály, všechny Amazon filmy. Tento rok budete mít Boys čtvrtou sérii, Reacher druhá série, tam je Invincible druhá série, teďko mít druhou půlku a teďko tam je zrovna nová, co tam je? Grand Tour? Ne, jak se to jmenuje? Clarksonova farma, ale ještě něco dneska tam vyšlo. Grand Tour tam je nový, ano, takže všechno tohle. S kombinací ještě s herníma dropama, RPčkama, dalšíma srandama, FIFA pointama a k tomu i sabíčkem zde. Za bezkonkurenční cenu. Teda je nižší než klasický sob. A je tam i Saimi. Je tam i klasický seriál Saimiho kolen. Víc anomálií. To mě poser. Je, Johnny Salieri, vítám vás. To je v píči, no. Hejbe se nám ramenko. Na WC dvě madla, plakát na WC. Smile jde v pohodě. A jedno extra madlo tady, a to bejvá, ne? Ceruka vyjde láků. Ready to purchase, a to je normální, ne? Entrance for employees only, taky normální, to je taky normální. Aha! Jak to jako bylo jinačí? Na plakátu je don't smile, do not smile, ano jo. Chat zákaz smiley faceů. 1984. Byl to posunutý. Tady svítí ten koš. Díky Degeši za gifty caba. A ještě jednoho předtím. Byl posunutý, jo tohle jo, že to bylo víc tady. Aha. Ta prdel pozná středověk. Děkuju z šotečku za 50 korun. Bing. Jedna bota spadla. Jen na boku.
A to se nedělá. Taška v kupé. Ej, tady má být. Kufr výdelně, tam taky má být. Závěs v tom sleeping kupé. Kamaráde, já se ty vole, já si tady zavěsím. Já se zavěsím, jak na větvích. Zmizel hrníček, odkud? Driver C. Jo, tady debil, no. Od babičky, haha, Polreich joke. Ten foto mi, toto mi je tak funny. Ty vole, toto mi. Exitu sleepingu, a to tam má být podle mě, to už tam bylo jednou. Může být jedna anomálie dvakrát stejná, může se vrátit, no. Otevřená skřínka u jídelny. Tady se tam má být, ta prostřední je v pohodě. Jsou tam 4 a byly 3. Aha. Čeho, že mi to mluvíte? Fr bez čepice. Ty vole. Ta kola je posunutá, byla víc pravo. Mund, já. Tady ty rudičky tu mají být, to je v pohodě, tam byl tenhle bordel. Něco slyším? Fuck off, já už přestávám, kámo, já vypínám ty skurvený alerty, já actually vypínám ty vymrdený alerty, boys. Chat, já vypínám ty alerty. Normálně už vypínám ty alerty, přestaňte mi dávat peníze, OK? Přestaňte mi dávat peníze, nebo když už, tak mi dejte míň peněz, anebo víc peněz. Kurva, ty vole, za tohle si zítra koupím popcorn a sežeru ho úplně celý sám. Abych si to vynahradil. Co je s obrazovkama? Dveře výdelně, tam byly, má jakhle vzadu. U říče je vlevo páčka navíc, tam byly dvě, ne? Jo, aha, oni tam chyběly ty dveře. Ano, jo. Hasičák tady nemá být. Děkuju Detox Bro za 5 bábů. Čau, jste tak štědří prostě po výplatách. Hlavně, že nebudeš jíst jen to popcornový koření. Hele. Jsem vám řekl jeden příběh. Teď ho jako budu mít co na talíři. Stojí ty vole stolku, je to prase. Prak imutip. Tři televize. To je pravda, že jedna je navíc. Na to koření si rozhodně na talíři měl. Ty vole, neměl jsem ho, žral rovnou ze sáčku.
Sandwich. Byly na sobě dva sandviče, no a? Že byste jako nechtěli double sandwich? Vy mi jako chcete říct, prostě, že chcete míň jídla v téhle hře? Prdel, to je nestoudný. Oky, už žádné peníze. Já jsem to nemyslel takhle, čet. Úplně. Tady to tady nebylo naplněný, bylo to tady a bylo to prázdný. A byl jsi ty někdy v sandviči? Nemůžu říct, že bych byl, pane Fico, Pico. Nejblíž jsem tomu byl, když jsem seděl zabořený v gauči na chatě a z levé strany se na mě tlačil Lukáš a z pravý Michal z Medmonku. Neměl dvě ty páky vlevo? Já si myslím, že ne. Ty emergency exity byly tady normálně, ne? No. Tady je celáky v pohodě. Ten notebook je posunutý. Ne. Ten exit nesvítil, on nesvítí tady. Ta prdel pozná středověk. Bazinga. Někdo mi tady dělá bordel. Ta prdel pozná středověk. Bububu. Kurva, už s těma jumpscarama. Chat, já už jsem pochopil konečně k Snapyho. Po dnešním streamu, tady z těch jumpscarů, jsem konečně pochopil k Snapyho a jeho vypínám donaty video. Myslím si, že tahle deka není posunutá v té spodní části, já si myslím, že byla úplně tady, tak aby byl vidět ten evacuation plan. Employee se dole. Once you enter, you will never leave. Já to pochladím. To je pozitivní, to je v Amazon skladu takhle vždycky, když tam jdou lidi. Otevřený dveře v kupéčku. To je sas. A nebo si někdo jenom objednával čokoládové žabky při cestě do Bradavic. Dák si ho, díky za Prima. Docela dobrý týpku, díky za 500 korun. Jsi mi ale ještě jednou pošleš. Jsi mi ještě jednou pošleš pěti bábů. Ale kurva. Tak se neznám. Média se pohnul. Bafiky Baf Ext. Ty vole, a ještě jedna mapa po tomhle, ještě jedna mapa! Časopis Artist. To je nechal někdo z umělecký instantní report. Díky Kinhoff za těch 500 korun českých. Kdo zdvíhnul prkénko? Fuj, jsem se lek.
poslední hodina, čas na hlodání nechtů. Nahoře byl vždycky ten počet tabulí, si myslím. Pak v pohodě. Tady je mrtvola. Já to ochladím. Tej chrupe. Fuj! Jsem to zalomil. Nezná se Boys, selfu never. Kafé cedule jsou nějaký sás. Ty bude jak podboj, teda ten, podfriend. Z Elden Ringu. Ale bordel je v pohodě, tam bylo i předtím. Nevím, jestli tam byly tyhle prášky, ale myslím, že jo. Says exit instant suffering. Tímhle s tím oknem bych proskočil bez přemýšlení. Hail to the king, baby. Používáš emoji v IRL rozhovorech? Držte píču. Já na tohle nebudu odpovídat. Hail to the king, baby. Já rozhodně odmítám odpovídat prostě na to, co už jsem stejně říkal na streamu, že když jsem poprvé viděl kozy, tak mi uteklo jedno bůba. Ale hoši. Jde o to, že důležitý je použít správný emotikon. Duch! Jakoby Clueless je klasika. Ta prdel pozná středověk. Ale Clueless není, jako, není úplně jako emotikon, že jo? To má jako nějaký anglický význam, že jo? Nov by ho otvorit jich za 50 korun, už se těším na další mapě. Bing. Hell yeah! All aboard! The train station. The zoo station. Díky Warhammer za 69, Gizmoslav, díky za půl roku. Děkuju, přátelé.